Můžu jít zase do rohu? Doufám, že jo. Jo, dobrý. Kam můžu tady? Sem, OK. Ne! Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme video ze hry The World Hardest Game. Tato hra, jak už název vypovídá, je velice, velice, velice a velice, velice těžká. Tím pádem možná budu rageovat, možná ne. To se dozvíme během videa, každopádně dáme tady to smrtelný tlačítko Begin. Oh. A jsme tady. The World Hardest Game Version 1.0. OK, jdeme na to, play game. To nepotřebuji vědět, protože já už jsem viděl to první kolo, jak se to má hrát a let's do this. Takže jdem na to. Já jsem tady ta červená věc. Nevím, jak to mám říct, čtvereček prostě, no. A naším úkolem je přejít na druhou stranu. Na první pokus, děláte si srandu. Yes. OK, jdeme na tohle, to už možná tak jednoduchý nebude. A tohle kolo už jsem hlavně neviděl. Viděl jsem, jak to hrál PewDiePie a schválně jsem se na to nekoukal, protože mě ta hra hnedka zaujala a říkal jsem, že ji musím natočit, tak jsem se na to nekoukal. Jo, mám to. Like you, boss. What the fuck, co tady mám dělat? Já takhle, už to chápu. No, tak dobře. Epický okamžik. Jsem tam. Tak a teďka, jo, aha. Já se ještě musím dostat zpátky, no tak s tím jsem úplně, jo, na to jsem trošku zapomněl, OK. Já jsem to nestihl přečíst, něco, že easy. Ježiš, co to je, sakra, co tady... jak to mám stihnout asi? What the fuck? No, jo! Stihl jsem to nebo ne? Mě to zabilo? Ne, jo, mám to! No, to jsem trošku přehnal. Ježišmarja. OK. Jsem tady! Jo, to není! No, že jsem, já jsem si myslel, že to je konec, ale to jsem byl asi hodně blbej, že jo? Tak, hezky. Ne! Jo, dobrý, já jsem v checkpointu, tak aspoň, že tak. To byl checkpoint, OK. Takže to funguje jako checkpoint. Pojď, můžu být v rohu? Jo. Jo. Já jsem v pohodě. Yes, tak, jsem zase tady. A pojď, yes. Tak jedem, pojď. To dáme. Dobrý, opatrně. Shit! Dobrý, tady jsem v pohodě. Můžu jít zase do rohu? Doufám, že jo. Jo, dobrý. Kam můžu tady? Sem, OK. Ne! OK. Ne, to není OK! Ne! Jo, super. Ne! Já už nemám slov, tyjo, jako co mám dělat, sakra. OK, jedem. Pojď, teď si věřím, teď si to musím vypočítat. Takže můžu sem. Jo, můžu sem. Můžu do rohu, jo, OK. Můžu sem. Jo. Kam dál, můžu sem. Jo, tady jsem pořád byl. Jo, tady je checkpoint! Checkpoint, super. No, ještě, že jsem si ho uložil. OK, teď už to dám na jeden zátah, pojď. Shit. Pojď. No. Jo. Ne! Very hard. Das ist very hard. Jo, super, to jsem přesně chtěl udělat tohleto. OK, už jsme zase tady a doufám, že zase neumřem. Das ist very close. Yes, tady jsem snad ještě nikdy nebyl, tak teď to nesmím podělat hlavně, takže kam můžu jít? Sem, OK. Jo, jsem tady. Tak to bylo těsný. Pak můžu jít sem. Kam dál? Aby mě to nezabilo. Ježíšmarja, to si musím dobře promyslet, tohleto.
Jo. Kam teď? Teď jsem uprostřed, takže se mi nemůže nic stát a teďka to jenom správně projít. Jo! Či, co si dělají srandu, co to je za kolo? Jo, už jsem možná přišel na systém. Možná jenom. Opravdu jenom možná. Mám checkpoint. Tyjo, to nevypadá, no vypadá to těžce, ale dala jsem to překvapivě jednoduše. Teďka bych to zas nezakřikl. Okej, to máme. Kam se mám dostat tady? Jo, tady je místo, kde si můžu odpočinout, super. Tyjo, jak si tam mám dostat? Já vím jak. No tak tady, to jsem ani nechtěl, ale dobře, udělal jsem to. Ne. Dobrý, okej, tady jsem v pohodě. Já totiž teďka to musím celý obět a nahoře vzít ty žlutý věci. Parchanty, nevím jak tomu mám říkat. Tak, opatrně. Ještě jednou, tady si uložím checkpoint, já doufám, že se mi uloží checkpoint, asi ne, co? Jo, to jsem trošku nevychytal, okej, přiznávám. Jo, pojď. Pojď. Pojď, to dáme. My to dáme, lidi. Jo, how fast can you go? Ježišmarja. Co? Okej. Jak mám vzít ty horní? Jak je mám vzít ty nahoře? Okej, kam mám jít? Oh shit. No, tak to nevím, jestli se mi uložil checkpoint, dost o tom pochybuju. Jo, aha. Ne! Počka, to si děláte srandu. Já jsem v 7. kole a ono jich je tu 30? No dobře, no, tak to zní jako výzva tohleto. Mám 31 smrtí. Paráda. Okej, oh shit, jdem na to. Teď si věřím, teď to musím dát. Ale je to teda o trošku rychlejší, než jsem plánoval. Oh man. Oh, yes, jsem tady. Kam teď? Jo. Ježišmarja, já to nestíhám, to je strašně rychlý. Moje oči tohle neberou. Když se do toho zakoukáte, tak to je strašná hypnoza tohleto. Já se na to nemůžu vůbec soustředit. Okej, jsem tady. Okej. Ne! Já se na to nedokážu vůbec soustředit. Do háje. Dubovýho. Jo. A teď to nepodělat. Tak, v pohodě. Uklidníme se. Tak jo. Můžeme pokračovat. Že tě to baví, ty kostičko jedna. Dementní. Okej, nová taktika. Jestli to bude fungovat, tak to bude super. A jestli to nebude fungovat, tak to nebude super. Ne! Jsem v pohodě. Tyjo, je to ještě horší, než jsem si původně myslel, když jsem to začínal natáčet. Teď teda musím dělat tohleto, jinak mě to zabije, ale já nevím, co mám dělat. Já se bojím, že umřu. Tohle kolo dám prostě, já ho dám tohleto kolo a jestli ne, tak ho neudělám, no. Kdybyste viděli, jak dlouho už se o to tady pokouším, tak vás to taky přestalo bavit. Já se schválně podívám, jak dlouho natáčím. Okej, natáčím 17 minut, tak si odvoďte, jak dlouho to tady zkouším a jaká je aktuální délka videa. Jo, prosím, ať to dám. Jo! Já jsem to dal, ale už nechci pokračovat dál. Dobře, že jste to vy. A že za chvilku přesáhneme radici 900 odběratelů. Tak to dodělám. Ne celý, ale tohleto kolo. Okej, cože? What the fuck, to je už trošku moc možná na můj mozek. Úplně si nejsem jistý, jestli tohleto dokážu. Jo, já to možná musím vzít tudy. Jo. Bezva. A co tudy? Jo. Ne. Okej. Ne, tudy to určitě nepůjde, takže tudy. Jo, chápu možná. Zkusíme novou taktiku. Okej, tak to ne. Tak, tudy a kam dál? Musím vzít tyhle tři věci a pak dojít do cíle, který je tamhle, jo. Ty kráso. To je zatím nejvíc hardcore level, co jsem... Ne.
OK, tak od znova, hezky si to projedem celý od začátku. To nemůžu v životě stihnout, ale. Hleda, že bych jel. Jo, to nejde. To nemůžu stihnout nikdy. Co takhle? OK, to tak. Já jsem blbec, já už vím. Jo, jo, jo. Aha, tak to taky ne. OK. Tak co? Já nevím. Já nevím, kam mám jít. No, děláte si srandu. A co takhle? Takhle. Ne, OK. Tím mi trošku už docházejí možnosti i trpělivost. What the fuck? No, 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 no. Jo, takhle! Jo, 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 mám první. Nevím vůbec, jak jsem to udělal, už si to nepamatuju, takže kdybych umřel, tak už to neudělám po druhý. Jak jsem to udělal, sakra, vzpomeň si. Jak jsem to udělal, takhle jsem nějak jel, tudy. Jo, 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 takhle, takhle, takhle jsem to udělal. Jo, a ještě vemu ten druhý, ne? Ne, dobrý, mám druhý a teďka, ne, ne, shit, oh, shit, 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 to nestihnu. Oni ty kuličky jsou rychlejší než já, ty parchanti totiž. Jo, teď je ta správná chvíle. Jo, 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 ještě vemu ten druhý. Nevemu. Jo, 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 jo. Ten provokativní zvuk, když umřete, to mě dovádí k šílenství. Pojď, pojď, pojď. Oh, ne! Tak. Jo, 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 mám první, mám první. OK, tady si můžu dát přestávku. To je jediné místo, na kterém si můžu dát přestávku. OK, tak jdeme na to. Jdem si vzít druhý. Už jenom třetí! Jo, jo, jo! Jo, já to dal! Dobře, dám i tenhle level možná. No, zatím to vypadá, že spíš nedám. What the fuck? Jo, jsem tady. A kam mám jít? Kde je cíl? Jo, tady je checkpoint očividně a můžu si zvolit dokonce, jakou cestou půjdu. Je to naprosto náhodně, vůbec nikam nemířím. Je to naprosto náhodně ty moje pohyby, jo, takže si nemyslete, že jsem to nějak ultra pro pár kuřil a já se nemůžu tohohle dotknout, aha. Tak tohle asi nevypadá na úspěšný konec, co? Ježiš, aha, on každý dělá ještě jiný pohyb, jo, tak to jsem potřeboval, tyjo, ono už to takhle je dost jednoduchý, že jo, tak mi to chtěli trošku stížit samozřejmě. Jak někdo může udělat všech těch 30 levelů, tyjo, to je, jestli to někdo z vás dal, tak mi pošlete to video, anebo mi pošlete nějaký screen nebo něco, tohle to mě fakt zajímá. OK. OK, ale to vypadá trošku jednodušeji než ta původní cesta. OK. Jo, jo. Jo, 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 to vypadá o dost jednodušejc. Že bych to dal? Jo. Ho. No tak to je teda stokrát lepší, jestli se mi tady uložil checkpoint. Tak to je super, tamhle to bych v životě nepřešel. Jo, já ho mám. Já ho mám ten gem, nebo co to je. Shit, teďka si umřu. Můžu si tady uložit checkpoint. Prosím, já se musím soustředit teďka to nesmím podělat. Pojď, pojď, pojď. Jo. Jo, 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 jo. Patrně. Jo. Ho, ho. Jo. Ty kráso, to si děláte srandu, to jsem udělal snad na první pokus skoro, že jsem to celý projel. Ty kráso. To už nikdy víc, tohleto. Tahleta hra je hodně, hodně, hodně těžká. Měl jsem za tuhle chvíli jenom 117 smrtí. Jestli si to chcete vyzkoušet, máte to v popisku videa. Já už se nebudu dál nervovat, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Ještě uvidím, jak to bude s tím obrazem, protože mám pořád problémy s tou grafickou kartou. Ale to už je teda z dnešního videa asi všechno a já se s vámi loučím. A zatím, čus.